Čau, já jsem se nečekal z Gamekeepers, a já vítám u dalšího videa o Farming Simulatoru 22 a dneska se společně podíváme na další informace o americké mapě, a to konkrétně o mapě, která se nazývá Elm Creek, takže jdeme na to. My jsme si už představovali mapu jako takovou, každopádně máme tady další informace, trailer, na který se podíváme společně, kde máme další záběry z té mapy a různý další informace. Máme tady například vidět, jak celkově ta mapa bude vypadat a je tady dokonce i krásně vidět, že tady je spousta prostoru na stavbu. To bylo takový, že jsem si nebyl jistý, jak to tam bude úplně udělaný, ale vemte si, že tady máte spoustu jako prostoru, kde můžete po případě stavět různé budovy prostě a všechno možné, takže to můžete jakkoliv si přizpůsobit, protože ono samozřejmě těch budov na tu stavbu se tady bude nabízet docela hodně. A takže to se určitě hodí, protože jako ty samozřejmě výrobny, továrny, všechno, co budeme potřebovat, tak na to budeme potřebovat prostě prostor, který tady teda evidentně budeme mít, což je super. Je tady 81 polí, který tady máme jako předvytvořený. Nejsou evidentně vidět teda v rámci této mapy, tady vidíme cesty, ale mezi tím jsou různě určité ty pole. Těch polí by mělo být teda 81. Samozřejmě my je můžeme různě slučovat, můžeme vytvářet další pole, když budeme chtít, nebo prostě ty pole úplně zrušíme, postavíme tam budovy, to už je čistě na nás, co si s tím uděláme. V každém případě, než se podíváme na ty screeny, tak se asi prvně podíváme ještě na trailer, takže jsem na to docela zvědav. Yes, dominuje tomu samozřejmě tady krásno Elm Creek, pěkně, wow, ok. Hasičárna, nesmí chybět, je tam pořádně široká silnice, to mě připomíná Farming Simulator 17, ty krásno. Trošku mě to na to flashbackuje. A vypadá to pěkně. Co to? Počkej, co to tam bylo? Wait, ještě jedno. Ok. To je, že by to bylo bludiště kukuřičným polem. To tak vypadá, ok. Dobře. Wow, mě zajímají i tyhle ty různý místa, které tam jsou udělané. Tady určitě budeme moct vylíz nahoru a podívat se po okolí. Těším se na průzkumy té mapy, musím říct. Protože zatím ty mapy vypadají fakt hodně dobře, tak jsem na to zvědav. Je samozřejmě naší farmu si tam můžeme vybudovat spousta ty kráso věcí. Pak je tady to hřiště i, doufám, že ho můžeme sekat a vydělávat si tím peníze v rámci misí, to by bylo docela fajn, tyjo. To 100%. Jo, semky samozřejmě, který jsme si už ukazovali, že máme ve Farming Simulatoru 22. A je železnice. Samozřejmě to dopadne. Ne, mě nesrazí vlak, vůbec se nebojte samozřejmě. Vůbec ne. Lesy taky, těžba dřeva určitě ve velkým tam taky pojede. Jsem zvědavý na ty NPCčka tam, jak se budou chovat. To si pak určitě taky vyzkoušíme. O, jezero je tady taky, tyjo. Tak těch míst zajímavých je tam docela hodně, musím říct, jo. Všude je čirok, ty krása. Vypadá to fakt pěkně. Já musím říct, že vidět, že ta vizuální stránka té hry se fakt docela posunula, jako. Že když to porovnáte fakt ty první záběry a teďka, tak je to fakt docela znát. To jako teda. Takže každopádně takhle teda vypadá celá ta mapa. A ona není vůbec jako malá, když to tak vezmete. Nevím, jestli je třeba jako vyloženě větší ta mapa jako plochou, než třeba ty mapy předchozí ve Farming Simulatoru 19, ale vypadá to moc dobře. Tady máme krásně pohled samozřejmě na nějakou tu naší farmu, tyjo. Pěkně, co tam všechno můžeme vybudovat samozřejmě. Taká typická prostě americká farma tady, tyjo. No a pak tady máme asi buď je to náš dům, nebo něčí tam dům. Pozadí tam můžeme vidět, tam docela i výhled jako do dály, musím říct. Je tam toho docela hodně vidět jako do dály, když se takhle podíváte. Což je taky fajn, pěkně, jsem zvědavý i na nějaký to město, když tam budeme proskoumat. Ta americká mapa je taky fajn, jak jsem říkal, tak americkou mapu máme v plánu hrát v multiplayer sérii. Zachováme tu tradici, jestli jako jsme to udělali ve Farming Simulatoru 19, tak ve 22 opět evropská mapa tam budeme hrát v rámci single player série, což bude jako první, co budeme hrát, a pak v multiplayer sérii budeme hrát právě na téhle mapě Elm Creek, na té americké mapě. Takže myslím si, že se máme na co těšit a jsem na to zvědav, jo. Takže určitě odebírejte tenhle kanál, pokud ještě neodebíráte, protože samozřejmě série a naše velký hraní Farming Simulator 22 se nám blíží. Samozřejmě prvně to budeme hrát i na Twitchi, takže doporučuji sledovat Twitch, protože tam to budu samozřejmě hnedka, jak to bude možný streamovat. Takže doufujeme ještě před vydáním. V každém případě máte odkaz v popisku videa, můžete se nám hodit follow, uvidíme se s vámi a potom samozřejmě máte v popisku videa i odkazy na sociální sítě, máte tam odkazy, kde si můžete předobjednat Farming Simulator 22. A já se s vámi loučím. Mějte se, uvidíme se zase příště a čau.